Děkuji, Karle. My už se v tom opravdu nikdo nevyznáme. To už bylo snad po 8, kdy se mělo o této věci v Senátu hlasovat. Až na to, že vždycky to bylo tak, že vedení Senátu předložilo ten bod do programu, tak jsme se chystali a oni na poslední chvíli ten bod stáhli, aby se o něm nemohlo hlasovat. A my jsme si vždycky říkali, no oni ho stáhli, asi si nejsou jistí tou většinou. A včera vlastně došlo poprvé k opačné situaci, jak to Karel Zvára vysvětloval. Na programu, který dostali senátoři předem k dispozici, to nebylo. A najednou organizační výbor Senátu to tam náhle zařadil. Tedy byla to opačná situace než dříve, kdy to vždycky na poslední chvíli stáhli. A tak jsme si říkali, tak teď asi jsou si už opravdu jistí většinou. Musíme se opět shromáždit a opět poprosit senátory, aby hlasovali proti té věci. A tak jsme byli překvapeni dnes před hodinou, nebo nyní, když to Karel Zvára zjistil, že to, co tam na poslední chvíli dodatečně přidali, tak dnes na úplně poslední chvíli opět dodatečně projednali. A kladem si otázku, proč? Možná se zalekli toho datumu 15. března, že by to nevyznívalo vůči veřejnosti dobře. Tak jako tak musíme být připraveni opět ve střehu. Ono je těžké k té věci říct něco nového, protože se tady scházíme opakovaně. Ale jde o to, že si Evropská unie velmi chybně, podle mého názoru, myslí, že svůj problém s eurem a problém zemí Evropské unie s předlužením může vyřešit tou smlouvou o evropském mechanismu stability, smlouvou, která udělá ze všech garantory druhých dluhů, která všechny zaváže k tomu na požádání platit tyto dluhy a která dlužníky zaváže k tomu, aby poslouchali příkazy z Bruselu ohledně toho, jak mají hospodařit. My se domníváme, že Evropské unie by prospěla úplně jiná smlouva. Smlouva, která by umožnila legálně jednotlivým členským zemím odejít z eura. Bohužel pro Řeky, bohužel pro Italy, pro Španěly, pro Iry, pro Portugalce toto v rámci Evropské unie legálně možné není a oni se tedy ocitají v pasti. Nejde o to, že bychom chtěli my zde v České republice těm, co jsou nyní v eurozóně, něco blokovat. Pokud oni se mýlí, je to jejich právo, pokud si chtějí takovouto strašnou smlouvu mezi sebou uzavřít, je to jejich právo a my bychom jim v tom neměli nějak bránit. Ten problém je ten, že se to týká nás, týká se to České republiky a to z toho důvodu, že náš pan premiér nesjednal pro Českou republiku výjimku z eura a kdyby se Evropská unie zítra sešla v rámci Evropské rady a rozhodla o tom, že se zavede v České republice euro, tak na to mají právo a i když by český zástupce u toho nebyl nebo by hlasoval proti, tak mají právo to udělat. Nejsme prostě v situaci jako Velká Británie nebo Dánsko, které tu výjimku mají a bez jejich přání nemůže Evropská unie v jejich zemích o zavedení eura rozhodnout. Proto jsme se zde tedy opět sešli a prosíme naše senátory, až vám to tam opět vrátí na pořad jednání, prosím, neváhejte a hlasujte proti této změně smlouvy. Děkuji.